můžu pánku, můžu pánku, jsi nejmilejší. Můžu pánku, jsi nejlepší na světě. Můj plišáček, jo, župánku, županečku, županku, jo, županečku, županku, jo, jo, županku, 3, 2, 1, go, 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 jo, 3, 2, 1, go, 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 3, 2, 1, co si o mě myslíš? Co asi si o mě myslíš? Že jsem blázen veliký, snad to ne, jen, jen, jen. Za chvilku to skončí a já se budu radovat. Za chvilku to skončí a já budu smutnej. Konec! Jo! Čau, já jsem Ondřej YouTuber. A dneska jsem si pro vás připravil, jak jste si možná přečetli v titulcích, nový song. A jestli tak to bude znát rozhlas, nebo nějaký dítě, co tady to video vidělo a jeho táta, nebo máma, nebo oba pracují v rozhlase, tak ať jim to řeknou, tak prosím, ať tu písničku vyhlásej. Tak můžem na to? Můžem? Tak jo. Je to písnička... Nemůžeme za to. Tak jdeme na to. 3, 4. Straško do toho, mečko a je hotovo. Soupeř marně doufá, že nás přečí. My nemůžeme za to, že jsme lepší. Už se blíží zúčtovaný čas. Straškováci, pozvedněte hlas. Čumilé, přijďte všichni včas. Soupeř nás ať nestřiví nám vlas. Straško, do toho, mechbo a je hotovo. Soupeř nám mě doufá, že nám přečí. My nemůžeme za to, že jsme lepší. Držte pevně, lehkou svou. Medailí je pro nás vždycky dost. Tak čau, zase za týden.